Ahoj. Zdravím, ahoj. Ahoj, ahoj, já jsem, mě se tady zbláznil telefon, zablokoval se mi a já úplně, ježišmara, tak se musím odpojit, teď se zase připojit, ale dobrý. Tak snad už dobrý. Ahoj. Já tě zdravím, vítám. Těší mě. U mě taky strašně těší. My se vidíme poprvé takhle přes Instagram. Jo, to si tak. Děkuju, že jsi přijala moje pozvání u baru, jsem fakt strašně ráda. A slyšíš mě dobře? Jo, teďka zatím jo. Tak snad to vydrží. Já si vezmu sluchátka, tak uvidíme. A jinak mám tady spoustu otázek v angličtině, tak jestli chceš, tak můžeme na ně odpovědět. A tak to budu jako střídat s mýma. Teďka mi to vypadává. Teďka to moc neslyším. Teďka? Už jo? Technický problémy. Nevadí, vyřídíme se s ním, to vypořádáme. Už mi slyšíš? Myslím, že teďka to bude lepší, snad jo. Tak jo, já jsem jenom říkala, že tady je spousta lidí, kteří mě píšou i v angličtině. Tak jestli chceš pak na ně odpovědět v angličtině, tak uvidíme, jak to půjde. Tak jo, tak uvidíme. Uvidíme. Tak já začnu. Mám otázky, které zajímají mě. Jsi vlastně dobře. Součástí českého show businessu skoro už 15 let. Máš za sebou takový jako nejmladší porotkyně v Superstar, nejmladší zpěvačka, která vyrazila na turné, máš za sebou spoustu vlastně hudebních cen. Ale to je hrozně moc jako tlaku i na sebe, že jo, vyvíjíš, ale jaký vlastně ten úspěch řadíš nejvýš? V tom profesním, jako z toho profesního hlediska. Z profesního hlediska, to je super otázka. Z toho hlediska jako řadím na nejvyšší stupínek to, že to už nějakou dobu trvá. Vlastně těch 15 let. A vnímám to jako ten největší úspěch, že to lidi prostě po sezóně nepřestalo bavit, že po třech sezónách nedošly písničky, že pořád je něco, co ty lidi, doufám, teda baví a udržuje v tom kontaktu se mnou, že prostě chtějí docházet na koncerty a poslouchat písničky. Takže jako to, že to trvá, považuji za největší úspěch. Protože vlastně prosadit se v tom našem světě dneska už v době internetu je vlastně asi jednodušší, než se jako na nějakým tom levelu, že se tím můžu živit, vlastně udržet. A to je pro mě jako i nadále vlastně další cíl, no, abych mohla se tomu věnovat, protože to je moje největší hobby a považuji za hrozně jako štěstí, že se tím můžu živit, že to prostě je moje práce. Takže to je jako to, na co se nejvíc hrdá a zároveň se chtěla nejvíc udržet asi. A to musí být strašně těžký vlastně v tom, vlastně v té profesi vaší, že vy musíte hrozně dbát na to, aby to ty lidi jako zajímalo, že si nemůžeš, jako já si řeknu, OK, tak jsem prohrála jsem já svůj zápas, ale ty pořád musíš jako, tak jako poslouchaj to, nebo ne, budou to poslouchat, že musíš vlastně ty pro někoho to dělat, jako samozřejmě děláš to i pro sebe, ale chceš, aby to poslouchali lidi, že jo? Přesně tak, jako to je asi ten rozdíl vlastně v tom sportu nebo ve většině sportu a v té hudbě, že ta hudba je vlastně neměřitelná. Takže každý prostě to posuzuje podle toho, co se mu líbí. Nemůžeme se trefit do vkusu všech a není tady lepší a horší jako zpěvák nějak, nebo jako asi jo, ale je to strašně těžko měřitelný. Někdo totiž je nespívá zdaleka tak dobře jako někdo neslavný a zároveň může být prostě brutálně populární, protože má jiný faktory, který k té popularitě přispívají. A vlastně já jsem kdysi závodně lyžovala, když jsem byla malá, a prostě když jsem dojela do cíle, tak nebylo jako diskuze o tom, která jsem v tom pořadí. A tady prostě člověk jako nějak dopadne, nevím, v nějaký anketě třeba prostě slavíci nebo anděle nebo něco takového. A vlastně se začne diskutovat, jako ta je lepší, ta zpívá prostě mnohem líp, má hezčí hlas a tak. A to je prostě všechno věc vkusu, no. Takže je to takový jako občas náročný, no. Nevděčný. Ale musí to být teda jako strašně těžký, no, že vlastně furt musíš vnímat ty okolní lidi a ten svět, jako co se děje a tak, no. Ale máš, když nějak hrajete, tak to tak taky asi, ne, že jakoby na tom místě ta psychika vlastně brutálně rozhoduje, ne, že, nebo jako strašně. Já to tomu nerozumím, ale myslím si, že pak už jako na takovým tom strašně vysokým levelu vlastně ty skills, ty dovednosti jsou jako skvělý a na velmi třeba jako srovnatelný úrovni a pak už tam jako rozhoduje ta prostě ten klid.
Jo, už, Teďka jsem už. to slyšela, Jo. že silnější No, mentálně. že hrozně, hrozně mentálně musíš být silnej, no, ale to prostě tak je, no. Buď si jako, buď to dáš, anebo se sesypeš, no. Ale máš ještě sny? Životní sny? Profesní životní sny? Jo. Slyšíš mě? Jo. Teďka slyším. Mám profesní sny. Chtěla bych vydat dobrou desku po dlouhé době. Nic jsem moc dlouho nevydala. Jakože kompletní desku, která se drží pohromadě. A teďka, když je ta karanténa, nebo prostě my jako hudebníci, nás to asi ještě nějak dlouho se bude týkat, že ty koncerty nebudou úplně jako možné, takové ty hromadné akce, tak vlastně se snažím tvořit a soustředit na to, abych do světa vypustila nový repertoár, a to bych chtěla, aby byla prostě nějaká dobrá deska, která prezentuje moje postoje, názory, vyjadřuje, kdo jsem. A to je teďka můj cíl, no. Jako příliš do budoucna nekoukám, protože člověk si... Asi jsou lidi, kteří to mají fakt úplně naplánovaný, jakože prostě za 5 let, nevím, prostě budu jezdit turné v zahraničí nebo jako takhle, ale já vlastně asi moc ne. Já tak nějak nechávám ty věci plynout a snažím se dělat to, co cítím v té době, a zároveň prostě jsem hodně asi mimo profesně zaměřená, jak to říct taky. Jo, jasně. Hodně Že nemáš pracuji. vlastně jenom ten zpěv a jenom tu hudbu, ale že máš kolem jako i něco jiného, což je Přesně, no. super. Jakože No. to mi přijde vlastně důležitý, takže úplně nestavím jako 100% na té kariéře, ale zároveň to je něco, co mě brutálně naplňuje, takže vlastně jako, když se mě člověk zeptá, jaký mám hobby, tak prostě mu řeknu zpívání, protože nic jiného jako nenapadne vlastně, no. A to je skvělé, že nejsi jako urputná toho, jako tak mám jenom ten zpěv a musím ho dělat, že tě baví prostě vlastně spoustu jiných věcí a že to bereš jako hobby, že jo? Spousta lidí to má jako práci, což je pak jako takový někdy složitý, no. Jo, jako já, určitě to je taky práce, protože přeci jenom kolem toho pracuje hodně lidí a takhle a zodpovědnost vůči fanouškům a tak, ale vlastně přijde mi fajn mít tu práci a zároveň si zachovat to, že to je pořád pro tebe ještě to hobby, no. Že vlastně pak nemáš pocit, že ježiš, pondělí musím do práce. Vlastně Jasně. se na to jako těšíš. Ale já už jsem zmínila ten tlak, vlastně, který vlastně ten úspěch nese, že máš prostě v podstatě pořád tlak, když jsi úspěšný, tak ho Jo. tam máš. A kdo ti jako pomáhá nebo pomáhal být pořád nohama na zemi? Určitě rodiče. Procentně, tak teďka partner, že jo, dítě, rodina, prostě takový to, když si řekneš, že jo, tak zítra se vyspím a nějak to dospím ten nabitý den, tak vlastně ráno prostě pochopí, že je tady jako ten rodinný život, který taky musí jako No fungovat. já jsem se koukala, ty jsi včera přijela nějak ve 4 ráno z natáčení a musíš vlastně Jo. fungovat, že jo? To muselo být hrozný. Jo, no ale já mám teda jakoby úplně úžasného manžela, který prostě jako se postaral, takže mi nechal se jako vyspat nějak a můžu fungovat. O, to je skvělý. No, já to si mám fakt jako asi nemůžu vůbec stěžovat na tyhle věci. Ale jako tak díky tomu vlastně můžu i pracovat, no. Ale něco jsme chtěli, jo, ten tlak, že... Jo. No, kdo tě to pomáhal, že rodina, přítel a tak. Rodina, no a vlastně jsem tak nějak, já ten tlak, no ale jo, jako taky jsem třeba jako chodila na terapii nějakou dobu a vlastně jsem se snažila to vyřešit spíš prevenčně, abych prostě věděla, co mám dělat, protože přeci jenom, no jak vlastně říkáš, to jako ten tlak tam je, s tím se Jo, jako... já mám taky svého mentálního kouče a prostě s ním to taky řeším, protože já si myslím, že když někdo s tím má problém, tak je to prostě potřeba si to nějak jakoby naučit vyříkat a nějaký jako různý cviky dělat a vůbec se za to nějak jako nestydím a mě to pomáhá, takže proč ne, že jo? No. No jasně, a hlavně fakt se hodně soustředíme, že jo, člověk má prostě trenéra na prostě tělo, na fyzičku, na kondičku, nebo případně právě na sport. A vlastně o tu duši se jako zas tak, nebo o ten psychický klid se zas tak jako, o tom se moc nemluví, jak když nás něco bolí, tak nemůžu doktorovi, ale jako když nás něco bolí vevnitř, tak jako je, když jdeš někam, tak jsi jako divnej, nebo jsi psychouš, nebo tak. A myslím si, že tak není, no, že jako, že je fajn se o tom mít s kým pobavit, jako říct, hele, prostě nevím, co mám dělat s tím, že mě sledují třeba paparazzi, fotí mě a já nechci. A poprosím je a řeknu jim, nedělejte to, prosím, jsem tady soukromě.
nechte mě bej, a oni ti úplně třeba vysmějou a dělají to dál. A ty jako by cítíš úplnou bezmoc, nevím. A agresi vevnitř a nemůžeš tím pro nic dělat. No, prostě, přesně. Ale úplně bys je, a jako když vlastně něco uděláš, tak to bude ještě horší, že jo? Jo, ale to je jo, vlastně. Jo. Nevydržela, to je nestabilní, labilní a zapotřela fotografa, prostě, který zažaloval za to, že mu zničila fotoaparát. Jo, jo, jo. To zkyslu a říkám si, no, tak to se mi jako nestalo vůbec takovýhle, jako, ale vlastně vždycky, když o tom čtu u někoho jako mnohem slavnějšího, než jsem já, tak to si vždycky říkám, jako, že já ty lidi vlastně chápu, prostě to musí být úplně, na tom světovém levelu to musí být. No, to je úplně jiný, to je magořina, totál. To jako, to si myslím, že tam se toho kouště neobejde úplně. Ale tady mám přesně na tohle tu otázku a tam je jako nejvíc asi zajímá ze všech. Ty jsi vlastně jednu dobu plnila titulky bulvárních novin kvůli tvýmu vzhledu a ty jsi zareagovala na to vlastně skladbou Boky jako skříň, potom jo. Jsi zároveň se součástí kampaně DAF, mluvila jsi nedávno v TEDx o tom a mě tohle hrozně zajímá v tom, že jak jsi se jako dostala do bodu, kdy to bereš jakoby asi s humorem možná, anebo vlastně si toho nevšímáš, nebo si nad věcí? Je to vlastně asi dlouhodobý boj tohle. Mm-hmm. Já jsem ve fázi, že to vlastně neřeším, protože řeším jiné věci, ale vlastně to jsou takový vlny, jako jednou je člověk úplně v pohodě, vůbec si to nepřipouští, protože právě má to dobrý zázemí, ale pak přijde vlna, že už prostě přijde nějaká poslední tečka, kdy ten pohárek přeteče a rozbrečíš se třeba, řekneš, že proč nechte jen bejt, prostě jako, kdy to je jako v uvozovkách jenom o tom, že vypadám jinak, než nějaká představa o tom, jak by měla vypadat zpěvačka, nebo že v showbiznesu bývají prostě především hubený holky. Pak zase mám období, kdy já se třeba necítím zdravě, tak si začnu něco dělat. Někdy se ale zase cítím dobře. A je to vlastně takový dost o tom, jak si myslíš, že to je. No. Ty, jak vlastně ty média tvoří ten mediální obraz. Nedávno se o mě psalo docela, jako, že zhubla, vypadá dobře a po porodu nevím, líp než předtím a takovýhle nějaký věci, které vůbec nevím, odkud vzali, protože prostě jsem nikde nebyla, jenom něco jako z Instagramu, nějaké fotky, kde si dáš 3 filtry a vyfotíš se z dobrýho úlu. a vůbec to třeba není jakoby pravda. A vlastně, takže jsou to takový vlny. Ale přišlo mi jako logický a dobrý na to zareagovat písničkou, která vlastně se i jako hezky ujala a říct, hele, vlastně jako, já obecně se snažím ty věci brát s nádhledem a s humorem a je to způsob, jak vlastně s tím bojovat, no. Mm-hmm. Ale já samozřejmě taky mám, každý máme jako v životě špatný a dobrý dny, že jo, a já taky jsem sportovec, takže u mě se jako hodně řeší to jídlo a jestli co mám jíst a kdy mám jíst a jestli můžu tohle jíst a tohle a já se někdy, a já s tím mám problém jako taky, celý život se jako říkám, ok, tak nejsem teda tady, nepřibrala jsem a tohle a někdy se dostám takového kolotoče, že jako doprčic, ale já jsem pěkná, jako, a pak už mi to úplně jako v hlavě, ne, ty nejsi, a víš, jaký to druhý já. A jak to dáváš ti, když máš, já nevím, jestli třeba takovýhle dny nemáš, jo, ale mě by to zajímalo, jak se s těma vyrovnáváš ty. Já trošku, jak to říct, že asi, jestli to správně čtu, tak třeba u vás je ta strava součástí, jakoby velkou součástí té kondice, která je principem té práce. Ano, je to tak. My jako by dáváme strašně energie ze těla, takže ho musíme se brát, ale jsme ženy a taky se řeknu, do prčic, nesnědla jsem toho nějak moc, teďka tady určitě přiberu a o tom pak jako přemýšlíš, že jo, a říkáš si, tak vůbec ne, ty jsi blbá, to nemůžeš. Já teďka mám takovou fázi, že se cítím hrozně dobře. Super. A jsem v takový jako rozpoložení, že prostě jsem jako jim skutečný potraviny, jim vlastně nejvíc co, jak se mi vždycky někdo zeptá, to, co nejvíc utrácím, tak se za jídlo. Já taky, já to miluju úplně. Já bych to majla. Přesně, takže jako já miluju dobrý jídlo. A jako fakt si jako by snažím se doma, aby měla jako kvalitní potraviny. A i máme jako zahrádku, mám nějaký svý věci. A vlastně na to se soustředím. A když takhle jim, tak se cítím hrozně dobře. A pak jako když je člověk na turné, tak to je prostě trošku horší. Ale teďka jsem v takový fázi, se tím jako dobře a naopak jsem se začala na svý tělo koukat, kolik, že jednokolik vážím, a to už jako třeba ani nevážím jako někdy,
nějakou dobu, ale prostě teďka jsem ve fázi, kdy já se podívám na to tělo a řeknu si, hej, to je super, já ti mám tak ráda, že jsi odnosilo dítě, ty jsi prostě statečný, jako. A nebo mu řeknu prostě, hej, máš prostě skvělý nohy, protože jsi mě, vy moje nohy jste mě odnesli, prostě tolik kilometrů jste zvládli. Já jsem běžela v Vltavara, nevím, jestli víš, co to je. Jo, jo, fakt jo. No, prostě. Super. To, myslím, že to bylo jako, to bylo šílené. A jak dlouho jste to běželi? No, my jsme byli tam i ten tým vždycky, že jo, a běžíš to jako 2 dny. A já jsem běžela teda 30 kilometrů, 3x10. No, a já už si nepamatuju, ty časy si nepamatuju. Ale jako by vůbec to, že jsem to jako nějak uběhla, bylo pro mě jako strašný výkon. A já se někdy na to podívám, se vzpomínám na to a řeknu, hej, ty nohy jsou vy jste borci, vy jste mě tam donesli. Dobrý. Takže vlastně jako i na to břicho nemám prostě v brutálním super shapeu, jako to teda vůbec. Ale řeknu si, jakože já jsem měla nádherný těhotenství a řeknu si, ježiš, prostě tak tady se jako odnosil můj syn. A vlastně se na to tělo koukám jako spíš funkčně a jsem vděčná za to, že je zdravé a funguje a prostě slouží mi skvěle. A když ne, tak se o to začnu samozřejmě víc starat a už to tak jako víc vnímám, že jestli se starám o to, jak jim, tak spíš kvůli zdraví, než kvůli vzhledu. A to si myslím, že je jako to jako je dobrý. Skvělý, to je no. Skvělý. Hlavně když jíš kvalitní potraviny, tak to tak jako neřešíš. Prostě jídlo a kvalitní potraviny jsou pro mě nejvíc. Jo, přesně. Jo. No a jak to máš s tím jídlem? To mě vždycky zajímalo, jak se to dělá, jak se to jako vymýšlí, jestli třeba máte i nějaký jako vždycky stejný prostě fáze toho, jak můžete jíst, nebo třeba před tím, než máte něco velmi důležitého, tak se to jako mění, je to víc restriktivní. No, je to spíš takhle, že budeme říkat, že máme třeba ten den zápas a my to máme jako, jako problémy v tom, že my nevíme, kdy přesně jdeme hrát, protože nám třeba řeknou, že hrajeme 3. zápas od 11, ale ty nevíš, jak dlouho potrvají ty 2 předem. Takže v tom břiše jako něco mít musíš, ale jako vlastně nesmíš úplně. Nesmíš tam mít nic těžkého, nesmíš tam mít moc jako cukru, ale takový ty správný cukry. Takže většinou jako jedeme na suchý rejži s olivovým olejem nebo těstoviny. Sem tam si dáš jako úplně suchý kuře, jako bez omáček, bez nějakých jako jablek z ovoce, jako zelenina, to je hrozně těžký. Ale potom zase je potřeba, protože já si zase myslím, že potraviny, když jíš kvalitní a dobře jako nakupuješ, tak tě dají i do těla dobrou regeneraci, jo? Že můžeš tím jídlem prostě dobře zregenerovat, takže pak potom jako děláš jako hodně bílkovin, aby se jako dočerpala a tak, takže je to takový složitější, ale já už jsem si zvykla, už moc jako při těch dnech, kdy jsou ty zápasy, nejím. Jasně. A ta energie tam je asi spojená trošku s adrenalinem a tak, ne? Strašně, strašně. A ty pak jako doplňuješ takovýma těma tyčinkama, gelama, drinkama, tak jako to zobeš jako ptáček, ale jako, že by si si dala pořádnou porci řízku, tak to nedáš, no. No, jasně. To bys pak byla mlítá a furt bys to jako krkala. To by nešlo. Bodo, no. Ale ty jsi mluvila o štěstí, že jsi strašně šťastná, což je strašně skvělý. A jak ty vlastně vnímáš štěstí? Co podle tebe definuje štěstí? Spokojenost podle mě rovná se štěstí. Vděčnost vlastně. Vděčnost za to, co je. Uvědomování, radost z malých věcí, uvědomování si, jakože některé věci nejsou samozřejmostí. No a vlastně a je to hodně jako, podle mě, jako nastavení mysli, no. Že spoustu věcí je o tom, jak se naučíme vnímat. Jsou prostě hnusné věci, které nezměníme, nemáme na to vliv. A těma se snažím netrápit a spíš se snažím změnit přístup k ním, no. Aby mě netrápili. Nebo některý lidi, který kolem sebe máš a prostě třeba tě štvou, ale zrovna je nemůžeš úplně vyloučit zrovna ze svého života, tak vlastně se snažím změnit jako přístup k ním, abych na to koukala jako pozitivněji. Myslím si, že strašně moc je v té hlavě. Jako no, fakt, hrozně, nejvíc. Fakt si to myslím. A přesně tak, že o tom se přesvědču každý den. Takže i to štěstí. A to je teda jedna věc, která asi za kterou mě možná lidi nebudou mít rádi, ale myslím si, že to je tak jako důležitý říct. Že fakt neuvěřitelně moc lidí pojí to štěstí jako s bohatstvím a s něčím, co bude teprve. Jo, že třeba, jo, já budu šťastná, až prostě mi děti odrostou, nebo až splatím hypotéku, nebo
až prostě tady vylezu odsáď a pojedu. Že jsou v tom budoucnu a nejsou jako tady. No, jo, a že vlastně pak, nebo řekneš si, já kdybych žila v Austrálii, tak budu šťastná prostě. A teďka tam jako odcestuješ a zjistíš, že to je tady a že si to musíš nejdřív prostě nastavit hlavě, nebo přeprogramovat spíš. Mám takový pocit, no, že spoustu lidí jako čeká na něco, až bude šťastný. A myslím si, že štěstí je vlastně i o rozhodnutí být šťastný. Teď jsem úplně ezotik, krásno to poslouchám. Nevadí, mě to baví, hrozně mě to baví. Ale jako, ale vlastně... Ale tak to je prostě. Teď tady bejt a prostě jako vlastně vnímat to, co máš kolem sebe a žít to teď a tady. Jako co bude, nevíš, že jo? A co bylo, už neovlivníš. Takže... Nevíš, přesně tak. A hlavně jakoby spoustu lidí se soustředí na budoucnost, což je jakoby já vlastně taky jako často na to myslím. Ale uvědomuji si zároveň, že tu budoucnost ovlivníš pouze tím, co děláš teďka. Přesně. Takže vlastně, jako, takže prostě se musíš zase dostat zpátky sem a zároveň na tom tady, no. Každopádně jsem viděla tvůj TEDx a musím říct, že to bylo skvělý. Ježiš, děkuju. Bylo to skvělý. Mě se strašně, byla si strašně roztomilá tím, jak jsi byla vlastně jako připravená a nervózní, ale to bylo na tom strašně hezký a jak ti na tom jako strašně záleželo, to bylo úžasný. No, jako... Ale o tom bych vlastně se chtěla hrozně bavit, že už holčiny v mladém věku vlastně vidí sami sebe a pozorujou se vlastně jako já jsem jaká a hrozně jako srovnávají, jestli nejsou právě o tý jako to sebevědomí. Že mně přijde, že berou jenom to, jak vypadají. Proč si myslíš, že to tak je? Protože já mám teda velký teďka boky, tak to je blbý. A teďka už jako vůbec v ničem si nevěří a začíná to takhle. Já si myslím, že to je tlak té společnosti, no. A to co vytváří média jako prototyp krásy, to, co vidíme z plakátů, to, co vidíme na Instagramu a myslíme si, že takhle to má být a takhle ta realita vypadá. Takže je to jako... A navíc jsme zvyklí se srovnávat, podle mě, hodně. Že vlastně, no, tak tahle to má takhle na té fotce, tak já bych to tak měla mít taky, abych byla správná vlastně. Dost dobrá, jak se říká. A fajn je asi přijmout to, že člověk je jako... Každý jsme jiný a mi to vlastně přijde hrozně krásný, že jsme jiný. Jo. Musíme vypadat jako Kylie Jenner, že jo, prostě. To jo, a když takhle nevypadá, nemáš 30 operací, tak jsi špatná. Tak si prostě špatná. Neexistuješ. To si prostě myslím, že je špatně. Ale zároveň jako já to chápu, že to ty holky trápí. I mě to občas trápí, protože zase jako každá se z nás holek se každá se jako chce líbit vlastně nějak. A ty kluci taky, že jo, mají nějakou představu o té kráse podle toho, co je v těch časopisech na internetu nebo v nějakých jako, rozumíš, jiných zdrojích. Jo. Pak těžký jako nějak jako konkurovat se v reálném životě, no. Ty super normální podněty jsou silný. Ale myslím, že vlastně je fajn o tom mluvit, což je jako hrozně super, že se i o tom teďka baví, já to mám radost. A tak nějak i do toho světa i slát to, že jako je hezký, že jsme každá jiná, že je důležitý o sebe dbát samozřejmě a být jako zdravej. Ale některé predispozice nezmění jako člověk. Něco má genetický, prostě někdo má velký nos, tak prostě má velký nos a je fajn, jako ani určitě se najde někdo, komu se to bude strašně líbit a bude to prostě ten člověk, na kterého názoru bude záležet, no. Jo, takže to je taková doba, že musíš být vlastně perfektní, nos mají perfektní a prsa a břicho a všechno, no. Prostě. No, ale právě ta neperfektnost je hrozně krásná, že jo? Mě taky připadá. Mně přijde hrozně hezká. Prostě, no. Ale jak by si ty srovnala český a polský ženy? Jaký tam vidíš největší rozdíl mezi něma? Já miluju Polsko teda, jo. Já jsem tam začínala hrát turnaje, když jsem byla malá. A já vždycky měla s těma polskýma hráčkama, s Anneškou Radvanskou, hrozně dobrý vztahy. A my jsme prostě hrozně, jako měli jsme se rádi a Polsko je pro mě takové, jako, hrozně mi to připomíná Česko, no. Jo, jasně. Jako, já tam teďka jedu po dlouhý době, tak se hrozně těším. A já si myslím, že Polky, jako, ty taky byly docela hodně dají na vzhled, jako. Vůbec. Je to pravda. Že jo, strašně. Tak o sebe starají. Jako. A Neška ta nemohla jít na kurt bez toho, aby měla nalakovaný nechty. Jo. Fakt jo. Jo. Ty jo. Jo. Tam ten plak na to je, jako taky.
No, jako fakt, třeba v Polsku je takový rozdíl zase, co já vidím jako v branži, protože obecně si netroufám tvrdit, ale třeba tady v Čechách, prostě udílení cen, a pár holek si sežene jako stylistku, že on máme nějaké hezký šaty a jde na to předávání. Ale tam je vlastně to úplně jako běžný a i... bylo by divný, kdyby tak nebylo, že i když tam jsou jako zpěváci a kapely, tak vlastně oni taky mají ty stylisty a make-up, ano, a jako... Všichni? Jo, to je jako chlap nebo holka, no jasně, jakože fakt chlapi tam prostě jsou, jako když jsou na předávání cen, tak jsou prostě jako boháklí, má to styl, jako řeší to, to není jako, že do státní opery přijde nějak do jako rokový kapely jako v maskáčích, to se tam jako, ne, myslím si, úplně nestane. No. Zajímavý, jako i vlasy mu dělají všechno, jo, takhle. No, jako ty boha. Ty jo, tak to jo, ale... No a na tom kurtu, jak to řešíte vlastně, jakože řešíš to nějak, jakože prostě tam jdeš a řešíš přesně nechty, nebo tak se tam prostě spotíš, to je úplně jako, jak kdyby někdo u sportu prostě natáčel nebo fotil, bylo to nejhorší, co se může stát. Hele, já jsem taková jako trošku zvíře, že jako na kurtě mě úplně jedno, jak vypadám. Prostě jsme spocený, unavený, stres tam máme, chceme vyhrát, děláme tam ksichty, nevypadáme úplně u toho nejlíp, ale na co jako si dávám bacha je, abych měla ten dres nebo ty šaty, aby mě slušeli, ale aby jsem se v nich jako cítila komfortně, takže to je pro mě důležitý. Ale jsou tam holky, které si dávají make-up, linku, jo. Ale já to nechápu, protože já se jako dost potím, takže ten ručník si vždycky přes ten obličej a oni jako jedou takhle, jo, že na to prostě, že na to myslej, víš, jako prostě já úplně to obdivuji, jako já ona na to myslí za takovýhleho stavu, to nechápeš. Takže jsou tam jako holky, kteří si dělají copánky a tak si v tom jako vyžívají, ale já jsem ten opak úplně, no. Prostě jasně, protože jako to je neuvěřitelný, jako no, že, ale i to musí být taky hrozně silná ženská síla, že ty jako tam jdeš, neřešíš tyhle ty věci, i když žijeme ve světě, kde se to hodně řeší, soustředíš se na ten výkon nebo prostě jako na to, proč tam seš a vlastně víš, že tě celý ten svět sleduje v takový, nebo jako třeba pro mě, jako ne úplně lichotivý situaci, přesně se potíš prostě, jaž ksichty, že jo, neřešíš vůbec, že tě, pak ještě mě dávají nějaký ty slow motion záběry, jakože se člověk udělá. A pak jsou nějaký novináři, kteří tě tam dají tu fotku a řeknou, to tady nějak jako vypadá blbě, že jo, a ty tam hraješ prostě úder vpřílený a pak tě to tam jako šoupnou, no. To bych jenom jak praštila prostě. No, ale tak. Pak tam jsou takový jako lidi, kteří se vyžívají v tom, my hrem v sukínkách, tak se nám jako zvedají a jako, no, to nebudeme vůbec rozebírat. Prasata. Druhé. Ale jdeme k nejkrásnějšímu asi období tvýho života, ale mateřství. Co tě na mateřství jako nejvíc překvapilo vlastně v tom pozitivním slova smyslu? A co je vlastně i takový, jako co si zrovna neužíváš? Nejvíc mě překvapilo příjemně to, jak je to celý přirozený a intuitivní částečně a hezký a úplně, a zároveň, no, jako že se říká, že se všechno změní, tak jako vlastně je to pravda a zároveň ne. Jsem to furt jako já, furt jsem prostě prdlá holka, která ale najednou je i jako máma a to dítě ti dává úplně jako takovou perspektivu zajímavou na život, že třeba zároveň víc chápu svůj vztah s rodičema, nebo respektive vztah s mých rodičů ke mně, jako k dítěti a tak se snažím nějak jako malovat, co bude, až on bude velký a tak. A negativně jako vlastně ani, tak jako člověk se míň vyspí. Spánek. No, ale jako pak říkám, já mám to manžela super, takže my jsme na to dva a to je jako, myslím si, obrovská. Asi velký spáč? Já jsem spáč, no. Jo? Spáč, já mám ráda spánek hrozně. No, to je trošku průser s dítětem, ale to si asi zvykneš. Jo. Ale já jsem si třeba nedokázala představit, že bych prostě, když jsem byla jako těhotná, si říkám, že tak já nemůžu si dát večer víno, jako, nebo co, zvykla jsem na víno, nebo kafe, prostě. Pak jsem na to i přestala mít prostě chuť, že to bylo tak jako všechno hrozně přirozený, nebo no, nebo prostě tak kamarádi říkají, tyjo, tak prostě pojď s náma na party, dáme si prostě vínečko, protože já úplně jako pivo a drinky, já jako nepiju vlastně tvrdý a tak, takže, ale mám ráda třeba prosecco,
A najednou jako je to, já nevím, co to je rok. No, třeba už skoro 2 roky, co jsem jako by takhle nepila, že jo? Vážně? No, jako dám si víno, nebo prostě, ale jako... Jo, ale jako, že se neopiješ. Se, tak to já taky ne, ale jako vínečko si, těším se na vínečko no, večer. No. Jo, ale taky no, se nezbombím úplně, že nevím o sobě. Mě už to prostě vůbec nebaví, no. Jako vlastně ten druhý den pak jako je nepoužitelný a vůbec to... vůbec mě to nebaví. Takže si vlastně dám jako na chuť, jako hezky prostě skleničku vína, dobrýho... Dobrýmu jídlu. Jo, to je nejspokojnější. Já taky úplně se na to těším celý den. A jaký to bylo to oznámit vlastně mamce a tátovi, tati, mami, budete prarodiče, to muselo být hrozně krásný. No, to bylo dojemný, to jsme vším brečili, to bylo hezké. Oh. No, jako já jsem právě strašně chtěla i ty širší rodině to oznámit jako sama, což... takže, co jsem to říkala, jo, i ty širší rodině, že jsem to chtěla oznámit jako a vidět jejich reakci, že jo. A to se nějak má až prostě po těch 3 měsících, že to jsou jako rizikovější měsíce, tak prostě. Takže jsem šťastná, že se nám to povedlo jako takhle, že jsme to mohli říct rodině až pak veřejnosti, že to nebylo nějak prostě naopak. A že jsem si mohla vychutnat ty reakce těch nejbližších lidí a že byli překvapený. Takže to bylo hrozně hezký, že byli rádi, že to neslyší z médií jako dřív. No. Takže to bylo fakt to bylo hrozně jako jeden z nejkrásnějších asi životních takových jako okamžiků, no. To muselo být krásný. A teďka mluvíš o tom, že vlastně se vám to podařilo říct rodině první. Já jsem si všimla, že vlastně svatbu jste vlastně neututlali, ale novináři si to, no vlastně podařilo se vám to ututlat, vlastně miminko, že čekáš, že si taky podařilo jakoby nějak skrýt nějakou dobu. Jak se ti to vlastně daří takhle si chránit tohle soukromí? Já jako by vlastně, že vlastně v tomhle směru jsem docela považována za tajnostkářku, ale já to tak jako... A to je skvělý. No, já mám totiž pocit, že je naprosto přirozený, že tak intimní věci, jako je prostě svatba nebo dítě, že si nejdřív užiješ jako sám, že se tím zžiješ tou myšlenkou, jak to teda teďka bude a je. Pak to řekneš ti nejbližší rodině, užijete si to prostě v tom jako nejbližším kruhu, pak nějaký kámoši. Pak případně veřejnost, protože samozřejmě bych neskrývala před veřejností, že jsem se vdala, nebo že budu mít dítě, to ani skrýt nejde. Ale do nějaký fáze, než se to užiješ vlastně s těmi nejbližšími, si myslím, že je to jako rozumný. No. Že mi vlastně přišlo hezký neříct po 3 měsících, tak tady je fotka prostě ultrazvuku a kámoši a svět se to doví vlastně ve stejný moment. Já to tak nějak vnímám, že to má nějakou posloupnost a že všechno v pravý čas, no. A to si myslím, že se povedlo. Zároveň ano, je to pravda, že na svatbě to jsem vlastně řekla až po, i když jsem normálně rok předtím byla zasnoubená, tak to věděli jenom nejbližší lidi, kteří jsou úžasní a neřekli to a mohli jsme se to užít prostě, aniž bych řešila jako články typu co říkáte na ty svatební šaty? Jsou takové nebo takové? Tohle neměla. Ano, to neměla. A tento účes se zdá být k těm šatům nelichotivý a hostů bylo tolik a byl tam ten a ten. Proč tam byl ten? A celá svatba stála tolik a tolik. Takže to musí se úplně vyhnout. Jak už to víš? Jako... No jasně. To je úplně ten návod. Jako. Takže já jsem strašně šťastná, že jsme to měli bez toho úplně normálně, prostě v nejbližším kruhu a bylo to super. Prostě úplně fakt to byl boží den. A pak prostě jsme vypustili jednu fotku, jako, kterou jsem tam nebylo jen toho zas tak vidět a vlastně jsem si to tak jako nadávkovala, jak já vnímám za jako dobrý, no. Tak super. Je to jako vlastně fajn, že to soukromí jako je asi součástí trošku našeho veřejného života na jako veřejných takhle populárnějších lidí. Chápu to o ten zájem, ale myslím si, že máme i nárok na nějaký soukromí a každý člověk má mít prostě klíč ke své ložnici a má mít pin ke své kartě a plot kolem svého domu. Je to něco úplně normálního. A prostě nějaký základní hranice. No. Jak to máš úplně ty vlastně? Jako? Souhlasím. Já to mám, tak jelikož tady moc nejsme, tak to mám docela dobrý. A když se něco děje, tak je to trošku horší, no. Taky jako jsem měla takových pár momentů v tom svém životě, který se mi hodně nelíbily, ale jak jsme říkali na začátku, prostě proti tomu bojovat nemá šanci. Vůbec. Ale jelikož jsme pořád... Prostě a... Jo, vínko, na to se těším a když se nám to jednu skleničku, tak mi je všechno, jako je mi líp.
Já tady použiju nějakou otázku o těch fanoušků, Jo, jo. no jasně. Co Evička a sport? Jo, no já, jak jsem vlastně říkala na začátku, já jsem Jsi závodně lyžovala lyžovala. pár let, takže jsme měli vlastně strašně často prostě tréninky a ať to je zima nebo léto a jezdila jsem vlastně vždycky před školou na svách, jako před veřejností jsme lyžovali ráno, nevím, od 6 do 9 a pak jsem vlastně šla do školy. No ale pak, když se k tomu ve 12 připojilo zpívání, tak vlastně to bylo jakože ráno tréninky, škola a pak odjít na koncert, návrat v noci, třeba nevím, v jednu, ve dvě a zase třeba v 5 stávačka na trénink, tak už to jako prostě nešlo. A s rodičema jsme se rozhodli, že tím, že jsem měla i jako víc mě bavilo to zpívání a líp mi to asi šlo, tak jsem prostě už jako ten závodní svět vyloženě jako opustila. Tam mi to fakt jako nešlo. Já jsem se třeba i vždycky jako hrozně bála rychlosti, že jak jsem viděla na těch závodech, že to lidi úplně jako pouští střemhlav, že prostě... A ty jsi jezdila slalom nebo... Obřák i slalom. Jo, i slalom. Jo. Vlastně slalom mě bavil víc, protože byl techničtější a nebyl tak vyloženě jako pouštění to na tu rychlost. A fakt já jsem měla kolem sebe lidi ve svém věku, mě bylo 12, já jsem fakt malá, ale který jako řekli, jo, jdem na výhru a prostě nic. A já vždycky, když to začínalo být jako hodně nebezpečný, tak jsem vlastně jako spíš zpomalila. Jsem říkala, já jsem vždycky měla za cíl jako zdravá do cíle. Ale tak to jsi si brala sport, že nemáš ráda rychlost, ale to jsou šupy jak blázen. Přesně, jako to má úplně mimo, jako. Takže, no a takže jako já jsem pak prostě si říkala, co to není pro mě. No, ale mě to vždycky strašně baví do dneška jako sledovat a prostě jako řeším to, a co tam jako pokládají ty hrany a to. Takže to mě... Jak to klopí a tak, jo. A tady no se byla ještě otázka, promiň, povídej. Ne, nic, tak jako a když jsem byla ještě hodně malá, tak jsem chodila na tenis, viď. Jo. Jasně. A to mě taky teda bavilo, no. To mě bavilo. To si někdy zahraju ještě, jakože mě to... Taky to mám ráda, ten sport hrozně, no. Tak se někdy půjdem zahrát. Jo, si pěknem. Jo, vážně, to by bylo super. Tak jo, a večer koncert, ale jo. Tak já půjdu na koncert a předtím si zahrajem, ale jo, to dáme. Ale vážně, to by mi bavilo. Ale teda k tomu ještě lyžování, tady se ptá Terry Vlček, co tě lyžování dalo a co tě vzalo? Dalo mi rozhodně disciplínu, kterou mi už zase pak vzal čas, když jsem přestala sportovat. Ne, ale ten sport jako na tohle mi přijde úplně skvělej a to je něco, co jsem si jako vzala a měla bych se k tomu vrátit víc, k té disciplíně, k nějaký pravidelnosti určitě. To je vlastně úplně kontra proti tomu, jak vypadá jako hudební život, úplně člověk jako nemá žádný režim moc. Tak teďka s dítětem se mi to zase vrátilo a vlastně jsem za to vděčná. A co mi vzalo? Nemám pocit, že mi něco vzalo. Ne. Úplně. A ten sport v tý, ta disciplína v tom sportě je jako neuvěřitelná. Já si myslím, že je to skvělý i do normálního života, že pak jako fakt ten člověk je disciplinovaný a ví, kdy, co a jak a je tak jako naplánovaný. No, to je jako to je fakt super. To si myslím, že to bych si chtěla se k tomu vrátit, protože ten hudební svět je teda jako naopak trošku. Takže to je skvělý. Ale i jako, já jsem fakt to nedělala jakože závodně, jako vůbec srovnatelně, takže to si myslím, že když pak je člověk takhle moc v tom zaangažovaný, tak že to určitě i něco vzalo, že jo? Co tobě to jako vzalo? Já jsem byla na úrovni úplně jakože rekreač. Je to takový složitý, protože já jsem si tenis jako vybrala sama a chtěla jsem to vždycky dělat a jsem dělala ještě krasobruslení do toho, ale samozřejmě... Oni si všichni říkají, vzalo, že to dětství. Ale jelikož já ten sport si vybrala sama a chtěla jsem to strašně, tak já to tak jako nevnímala. Ale samozřejmě jsem neměla maturák a nechodila jsem do tanečních, tak takovýhle věci. Ale já to jako nevidím, že mi to vzalo, ale že to, jsem si vybrala tuhle cestu jako já a vydala jsem se na ní. Takže mě to spíš strašně jako dalo. Hrozně moc. Jako dalo mi to jazyk, svět jsem cestovala, i když je to jako po tenisových kurtech a tak, ale tu disciplínu, pak starání se sama o sebe už jako, když jsem byla malá, takže spoustu věcí. Takže vlastně jako vůbec jako nelituješ, jsi šťastná, když jsi tohle to chtěla vlastně. Jo, já jsem to strašně chtěla. To je super. Jo, je to skvělý, protože já znám spoustu jako dětí, který rodiče jsou za tím plotem a ty musíš a to je tak hrozný, ale samozřejmě někdy, ne, jakože někdy to nejde, ale to dítě bys to jako tu cestu mělo jako vybrat nějakým způsobem samo, že jo.
Protože pak je to takový, poněme, jak tě děti někdy líto. No, že se vlastně ty rodiče realizují svý sny skrze ně. Jo, strašně. Strašně. A pak, když se to nepodaří třeba ten zápas, tak to je pak jako, no, jako takový blbý. No a máš pocit, že třeba i kolem tebe, už na takovýhle úrovni, lidi, kteří se prostě tím živí, je to jejich jako práce a povolání, nebo jak to říct, tak vlastně jako vzešli z toho, že to nebyl úplně jejich sen, ale jako stály za tím třeba ty rodiče nebo ten trenér. Je to tak, že i když se jo, tím třeba živí, jo. Tak jo. Jo, jsou tam jako spousta holek, který třeba si tu cestu úplně jako nevybrali, že budou hrát tenis, ale ty rodiče je do toho tak tlačili, že samozřejmě někdy se to v nich tak zlomí, že si řeknou, OK, nemám už asi jako na výběr, tak to prostě budu dělat. Pak se jim jako zadaří, tak když se daří, tak to pak chceš víc, že jo, to, ten úspěch, to pozitivní, takový ty adrenalin toho, že vyhráváš, ale jako spousta holek není to, že si to vybrali sami. Ty ale je to lepší, že pak se cítíš, že to je tvůj výběr, jako ty si za tím stojíš. Jo, no jasně. A že ta motivace je vlastně furt ta, co byla na začátku, ta jo, čistá, jo. To vybrá ty, a ne ten úspěch, není tím motorem, ale to, že tě to baví, jako ne. Přesně, no. Ale tak to jsi si vybrala i ty, že jo, zpívání, že chceš zpívat ty, že jo, ty jsi si vybrala lyže. Ale tak někdy to tak jako nefunguje, no, je to škoda, ale prostě asi jsme měli to štěstí, že nás baví to, co nás baví. To je skvělý, jako. No a třeba máš to tak, že když máš nějaký turnaj, se to říká správně, že? Tak, to neřekla jak by, tak vlastně i když třeba prohraješ, ale hrozně si jako dobře zahraješ, že si říkáš, to bylo prostě hezký, to jsme dobrý výměny, prostě bavilo mě to, tak máš toho občas větší radost, než když třeba se ti povede i vyhrát, ale třeba ti ten zápas nebo ten trénink, vím, ten co myslíš. Nebavil. No, je to hrozně složitý v tom, že prostě u nás ty výhry jsou hrozně jako důležitý a samozřejmě, když vyhraješ a jde ti to, tak si úplně jako super, ale když třeba vyhraješ a hraješ příšerně, ale vyhrál se jenom tím, že svojí hlavou, že jsi byl dobře nastavený a že jsi si jako věřil, i když tě třeba nešlo, tak to jsou ty největší výhry pro mě. Ale pak samozřejmě jsou i prohry, kdy třeba tě to jde, ale ten soupeř, a ty to musíš uznat, že ten soupeř je prostě lepší v ten daný moment, tak to tak jako nemrzí a řekneš si, OK, tak já jsem pro to udělala všechno, ale ona prostě ten den byla hrozně lepší. Tak to si to tak jako nebereš. Ale pak jsou takový to, že si jako tam vztekáš a jako, že to jsem hodně emotivní člověk já, tak tě to pak jako štve a vyčítáš si to, když si prostě letíš do Austrálie a nepovede se ti zápas, že jo, a jsi sama, teď si zavolat domů a všichni spí a nemůžeš, tak je to takový těžký, no. Ty blaho. A kolik třeba jako tvůj nejužší tým? Kolik tě lidí třeba? Ještě jednou, já jsem teďka neslyšela. Že kolik je ten nejužší tým tvůj? Jo. Jako kolik je lidí? Kolik vás vlastně vždycky jede na ten zápas? Hele, já většinou cestuju jenom se svým trenérem, ale mám, když se vrátím domů, tak mám trenéra tenisového, trenéra kondičního, pak mám jako maséra, pak mám třeba fyzioterapeuta. Takže já ráda cestuju s málo lidma, protože nemám ráda, když je těch lidí víc, protože pak se cítím taková, jestli jsou všichni v pohodě, mají všechno a nesoustředím se na sebe, ale na to kolem. A to je prostě pro mě pak složitější, no. Ale to jsi dobrá hospodníka. No. Soustředíš na ty jiný prostě, jo? Aby jsi dělal dobře. Ale vás cestuje strašně. Nás cestuje dost, no, ale my tak jako nelítáme po světě. My jezdíme dodávkama do Polska akorát. Ale vy zase bez sebe nemůžete fungovat, že jo? Ty musíš mít svoje lidi kolem sebe. No, no, jako my, náš tým je třeba jako vždycky na tom výjezdu, nepočítám jako, že lidi, kteří na tom pracují, tak nás je třeba, nevím, 20, jako, že vždycky vlastně vyjedeme takhle, no. A vy, když vyjedete, tak je to jako třeba na víkend, nebo na jak dlouho? Různě. Není to tak, jak americký kapely, který jdou na turné a prostě půl roku nejsou doma, nebo i díl. My jedeme většinou na víkendy a většinou předtím, než jsem měla dítě, teďka nevím, protože teďka už se koncerty nejsou, tak teďka nevím, jak to bude, ale vždycky třeba byl pátek, sobota, neděle, s tím, že v sobotu třeba ještě byly dva ty koncerty, takže vlastně ty jakoby dohraješ, jdeš spát, přijíždíš na koncert, tam máš zvukovou zkoušku, zase jdeš zpět a zase takhle, no. Takže v podstatě, a záleží, kam jdeš, protože někdy někam jdeš den třeba v té dodávce. Takže vlastně 4 dny třeba z týdnu seš pryč, přijdeš domů, pereš. Teď jsem říct,
Zrát o mimino, no, to bude náročné. No, teď v těch koncertu tolik jako ani jako nemůžu dělat, takže i to cestování, protože já ho beru všude sebou, takže to i kdyby ty koncerty teďka byly, tak bych jich měla jako střídměji, no. Už ne takovýhle punk. To je jasný. Pojď k sociálním sítím, jak k ním přistupuješ? Ty jo. Jako doplněk mý práce. Mm-hmm. Nestavím na nich všechno. Snažím se to brát jako super kanál komunikace s fanouškama. A jakože i odprezentování nějakých věcí přímo fanouškům. A třeba i když prostě... Předtím byly fakt jako rozhovory, a když se něco vydalo, co není pravda, tak jsi neměla šanci ozvat a něco říct. A takhle to nebylo a tak dál. A teďka vlastně můžu říct, hele, rovnou to tam od sebe přímo dát, jako... Nevím, tohle není pravda, tohle jo, vyjíždíme na turné a tak dál. Takže nebo prostě nalákat na koncert ještě ten den, že už k ním jako jedeš, těm lidem. Takže to budou jako fakt super komunikace s fanouškama, no. Já jsem někdy na tom, když mám hodně času, tak někdy na tom strávím až moc času, když mi to už až štve, že se koukám na úplnou blbosti, jo. Jako vlastně na ty nereální fotky. Nereálnej avokádovej sandwich, jo, prostě. Prostě, no. Ale ty si přikonáš... No já se tohle snažím omezit, protože já bych asi taky na tom trávila jako ještě víc času, ale můj manžel vlastně vůbec nemá sítě. Tak to je nedobrý. Jo, vůbec, už jako třeba 3 roky nebo tak nějak. A vlastně mi tak jako stahuje do toho reálného života a říká, neseď na tom furt, prostě odpracuj si, co potřebuješ, že tam prostě fotku napiš fanouškům, ale prostě jakoby neskroluj bezmyšlenkovitě, prostě. Takže to je super. To je ten nedobrý teda. No, to bych taky chtěla umět, ale asi to nedokážu. No, ale ty si při koncertech zakázala telefony fanouškům, viď? Na jednom turné, jenom když to mi přijde super nápad. No, jo, děkujem, no, to byl jeho nápad. No, skvělej. Ne, mám totiž písničku, jako málo se známe o tom, že nás ty sociální sítě někdy od sebe spíš odtahujou, než přitahujou k sobě a že právě všichni koukáme těch telefonů a je tam míň tý nevirtuální verbální komunikace, interakce a vlastně na tom koncertě, kde byl jako uzavřený prostor, byli jsme v divadle, tak jsem tam poprosila, aby to bylo fakt jak v divadle a prostě nepoužíváš telefon, no. A bylo to hezký v tom, že jsem se i já trošku víc otevřela, mluvila jsem k těm lidem, protože jako nebojíš se, že ti někdo natočí 10 vteřin z tvýho proslovu a dá to bez kontextu někam. Jasně. A tak, no. Takže to bylo hezký. To pojedeme zase v září, myslím, nebo v říjnu, tak nějak. Tak to je skvělý. A ty jsi si zkusila teďka herectví, viď? No, jaký no. To bylo? Uzly a pomeranče ve filmu. Ano. Uzly a pomeranče. A jaký to bylo? Chtěla bych se tomu třeba věnovat někdy? Věnovat asi ne, ale beru to jako docela takový zpřízněný branže, jsou to. A chtěla jsem si to vyzkoušet, no. Ale jako hercu nepolezu do zelí, to já neumím úplně. Já jsem si tak jako vyzkoušela. A včera jsem právě natáčela, to byly Ceny Anděl, to bylo předávání hudebních cen. Ale vlastně jsem tím, že se nemůžeme potkávat na masových akcích, tak to je jakoby natočený pořad. A poběží to 20. června. A já jsem vlastně psala scénář k tomu, takže jsem si připravovala nějaký scénky, jako ještě s jedním scénáristou, takže jsem ty scénky tak musela jako odehrát nějak. A to mi bavilo strašně, no. Tak to bylo. Tyjo, já bych taky to někdy chtěla zkusit, jak bych zahrála hysterku třeba. To by vyšlo. No. Mám tady poslední 2 otázky, jo. Ty jsi věřící a jak moc tě tvá víra vlastně ovlivňuje jak v každodenním životě, tak i v tom profesním? A nebo jak vnímáš jako věřící Polka nás jako Čechy ateisty totální? Jo. Jsme já ateistický jsem jednou národ. Slyšela od pana Halíka, profesora, řekl krásnou větu o tom, že si nemyslí, že Češi jsou ateisti, ale jsou apateisti. Což znamená, že jim to je prostě víc jedno. Mm-hmm. A třeba se o tom jenom prostě nezajímají a tak. Že nejsou jako z přesvědčení, že nic není, ale že prostě možná něco je, ale Bůh je prostě nějaká postava na mráčku, to je divný. takže já jsem Polka, jsem věřící, ale nejsem katolík, jsem evangelík. Takže je to jakoby mnohem jako menšinový oproti katolickému Polsku, ale vlastně jako čím dál tím víc se tak nějak jako ještě stotožňuji s tím, že jsem věřící a říkám si, jako, že to je vlastně super, že mi to fakt pomáhá,
že mi to dodává takovou tu každodenní vděčnost a jako třeba když máš špatnou náladu nebo máš nějaké jako depky, tak vlastně nějakou odevzdanost tomu Bohu, což pro mě znamená jako rovná se láska a pravda, že vlastně je nad náma jako něco víc a že to takhle prostě má být a že to bude dobrý, že mu jako věřím, že to bude dobrý, ale že teďka prostě jenom nějaká fáze v tom životě, že se prostě on se dívá se zhora na ten labirint našich životů a vidí, že jsme teďka v nějaký slepý uličce, ale že jako zase to bude dobrý, že to najdem východisko. Takže jako tím, že věřím, že to bude dobrý, tak vlastně jsem pozitivní, jsem optimistická a nacházím sílu na to jako hledat ty řešení a tu cestu, no. Takže vlastně mi to fakt pomáhá hodně. To je a navíc skvělý. Je to pro mě nějaká jako nějaký morální zásady, no, jako dobrý člověk. Vlastně 10 přikázání tím se řídím a to si myslím, že ať je člověk věřící nebo ne, tak těch 10 přikázání je takové jako pravidlo dobrýho chování nebo prostě jako dobrýho člověka, no. To si myslím, že to tak jako nějak je. To je skvělý. A čím by byla Evička? Já jsem spíš do toho, já ráda hrozně medituju. Super. A to zase pomáhá mě, když mám hodně jako stresu a když se jako necítím zrovna úplně dobře, tak ráda jako zkouším jako vypnout a dělám různé takové cviky a meditace je pro mě hrozně důležitá, no. Super. Ale tak vlastně jakoby i to modlení se, meditace, jo, takhle, to je jako podobný, návrat k sobě. Jo. Přesně, jenom to je návrat k sobě a vlastně do toho svýho já, že máš jenom já se svojí myšlenkou, nic jiný, nic kolem tebe neběhá. A když se tohle naučíš, tak pak si jako úplně takovej šťastnej. A čím by si byla, poslední otázka, čím by si byla, kdyby si nebyla umělcem? Ježiš, tak to vůbec nevím. Určitě. Asi bych se chtěla pohybovat v tom hudebním světě. Mě ta hudba hrozně baví. Byla bych producentem možná. No, že bych se snažila pomoct jiným kapelám třeba, který začínají. Já jsem studovala práva, takže bych možná chtěla být jako... Chtěla jsem být právnička jako na autorský právo, no. Ale vím, že... že by mi to asi fakt nešlo, jako. Ale zajímá mě. Tak to je skvělý. To uteklo strašně. Evičko, to je celý, já jsem všechny svoje otázky už tady vypálila. Ty, ale to bylo hrozně příjemný, a to, že se neznáme. Hrozně příjemný, ale každopádně se poznáme na kurtě. No tak jo. Já si napíšem přes ten Instagram a domluvíme se. Tak jasně. A chci ještě říct jenom, že ti to strašně moc sluší. A fakt, tobě taky, mě se líbí tvoje opina strašně. Jo, ježiš, děkuji. Hrozně. A to je nový, ne? Novinka. Ne, opinu mám už jako deal, ale včera jsem si umyla, tak možná. Jo. Já jsem si dneska taky umyla vlastně. Na ten náš rozhovor. To je hned vidět. To je super, jak ta holka vždycky prokoukne. Stačí můj vlasy. Ale tak ještě jednou děkuju moc. Doufám, že se budeš takhle cítit šťastná, jak se cítíš teď pořád a uvidíme se na tom kurtě a doufám, že za chvilku začneš a ta deska bude vydaná a bude to skvělá bomba. Děkuju moc a děkuju za pozvání. Bylo to strašně milý a děkuju za skvělý otázky. Jako kdyby prostě si hledala druhou cestu, tak jako bejt skvělá tady novinářka, prostě je dobrý, jako. Ty podcasty všechny naposlouchám, protože je to fakt skvělý. Takže moc děkuji a držím palce ve všem, ať máš v životě rovnováhu, ať ti to furt tak baví, jak ti to bylo na začátku a baví pořád. Já děkuji, ať jste zdraví a šťastný. Pa, pa. Mí se hezky, ahoj. Pa, pa, ahoj. Děkuji všem za naše povídání, děkuji, že jste tady s náma byli. And also thank you for the Zibi XYZ for his question. Sorry that it was not answered, but I have them written here. Děkuji ještě jednou a zase se uvidíme někdy u baru s váma všema. Mějte se krásně, buďte zdraví a mějte se rádi. Ahoj!